Tady tu krásnou písničku mi poslala Hanka jako přání, narozeninám. A se mě chtěla zabít. Má to hodinu a vyžijte ve smyšce. Mám birthday cake, nemám birthday cake. Super vyřízená. Nastává další velká změna tohoto roku. Vytahuju všechny velké tašky a kufry, co mám. Protože nás Juki čeká stěhování. Sašce se uvolnilo místo v bytě. Takže se jdu stěhovat za ségrou. Budu mít co dělat. Mám dovolenou naštěstí na to. Ty jo, zatím jsem vykladila jenom obývák a už je to masakr. Nevím, jak se všude vlezu. Fakt nevím. A to říkám, teprve obývák. Ještě pokoj a kuchyň. Tak jo, je na čase se do toho pustit, pomalej přesun může začít. Bude to ještě makačka. Je 17:45, jsem zadavá, kdy dneska skončím. Masakr, mám odstěhovanou tak polovinu svých věcí teprve. Ty jo, ty jsi docela vtipná, se vůbec nebojíš, ok, jestli jsem naštrádovala si, jako kdyby ti tady patřilo. Na to ještě nemám ukázat ty věci, co už mám v pokoji. Mem. To je můj pokoj novej. Feels like home. Co je, ok? My pro lidi si to tady, to je teďka tvoje. Bude se kde mít radost, že to tady všechno rozdrbeš. Jsi jo? Zim? Jak to tady prošmejí hnedka frérka. No, je to fajn s kuchyní a s obývákem. Spousta prostoru. Ale třeba díky tomu novému impulzu začnu zase víc točit, což by bylo fajn. Co je tohle? Jinak já tady asi už půl hodiny bezsilně sedím a přemýšlím, co a jak začít, jak to tady udělat, organizovat, jak si rozložit PlayStation, abych mohla streamovat, co si musím pořídit, abych mohla fungovat. A nevím fakt, jak to uchopit. Na jednu stranu mám strašně ráda změnu. Já v podstatě nemám pocit, že bych byla člověk, co se bojí změn, nebo že by je neměl rád. Já naopak vítám, vyhledávám. Často, když mám pocit, že jsem dlouho na jednom místě, tak vůči tomu se fakt jako zbouřím, by se dalo říct. A hledám nějakou tu změnu. Takže na jednu stranu jako jo, je to nová stránka, nová kapitola, zase něco novýho, jinýho. Jsem zvědavá, jak se k tomu postavím, jak to zvládnu. Pomalu tady začínám objevovat pozitiva, o kterých jsem ani netušila. Třeba, že ze mě bude Pokémon Master, jelikož sedím na gauči v obýváku, který je mimochodem fakt jako skvělej, který se nezaostří, že ne Juki. No, ale chtěla jsem říct, že sedím na gauči a tohle je spam okolí. Vidíte, gym vedle, hnedka tady pokestov, který protočím z gauče, to znamená ca, výborný. Tady si hodím lurko a můžu na gauči jet. Tohle je fajn. Tohle je můj svazek klíčů, který mám i registrovaný jako zbraň, protože je to už docela masakr, těžký. Chudák moje lištička, asi 5 let stará ze Švýcarska, už docela vypadá, ale jenom tady to jsou strupčický kroužek, jo, tady s těma kočičkama. Tady to je Davidův kroužek, ale ten budu vracet. Ani nevím upřímně, od čeho je tenhle ten klíč. Ale tak Davidův kroužek, ten vracím. Ten mám jenom jako teďka, než se dostěhuju. Tady to je teďka novej svazek, to je teďka od Saši. Jsem taková sběratelka klíčů. Cute. Saša to nazvala jako uličku hanby. Ty boho, proč toho mám tolik? Přísahám, že teď už se budu stěhovat jenom za manželem. Pak tohle je hrozný, už se nechci jde stěhovat, je to hrozný. Saša teď vyklízí knihovnu a má tu taky dobrý skvosty. Adrianka, Sašenka, to byly kámošky, dopisky, kočičky 15 let, výborný jako. Ty mají dopisy mezi sebou, si je přiházeli do schránky, určitě tam najdu nějaký jako ty vole, ta ségra zase něco provedla, musí to přečíst. Čusík Adrianko, je 21. září, neděle. A já trčím na zahradě už druhý den za to, že naši opět zjistili, že kouřím. Je to takový menší trest, jenom na víkend. Víkend stvrdlý.
Počkej, to je rok 2003, tady to je normálně napsaný. To tě neomlouvám. Já už umím víkend napsat. Ale vraťme se k sobotě. V ten den mi psalo lidí jak na sráno. To nevíš přečízej. Tanka? Co? Kde? Co to je to první? Hanka? No, Hanka. Hanka, Tonda, Šedivý, Martin a Osmáce. To je jako Osmáce, tak jsme mu říkali. Celá třída tě psala Osmáce. A ten Michal z Chlap Parku. Co to je Chlap Park? Já už nevím, co to je Chlap Park. Tak první byl Tonda. Ať prý přijdu na 17. základní školu, že se mnou potřebuje, že se mnou potřebuje mluvit. To si pamatuju ten den. Ty vole, se mnou pamatuju. A já napsala jako, že sorry, ale nemůžu. Byla jsem na tý skurvený zahradě. A on potom po čase napsal jako, že jestli nemám kluka a jestli je tak, jestli jo, tak prý, že mi chce on. Počkej, jestli jo, tak snad jestli ne. Já nevím. To dává smysl. To je jedno, prosím tě, tady je G jako místo K, ty vole. A to se dá pochopit, ale jestli jo, tak ti chce on, jestli máš kluka. A to fakt ale napsal, chápeš? Já jsem fakt jako přečetla napsala tu SMSku. Že on ti napsal, jestli máš kluka, jestli jo, tak ti chce on. A jo. Kdyby si ho neměla, tak ti nechce? Asi jo. Aha. No, asi nějaký výmysl, ale kdo ví. Ježišmarja. Paněčto! To je slovo, jo? Panč to. A panč to mezi tím mi napsala Hanka. Cituji. Nazdar, Sašo. Tak co, čip? Klape vám to? Užij si to s ním, Hanka, odepiš. Hlavně, že jsi to slibovala, jak by si mi... Jo, hlavně, že jsi to slibovala, jak by si mi to neudělala. Jsi pěkná svině, víš o tom? Ty jsi přepala kluka, Hance. Hele, ne, on se s ní rozešel a začal... Odepiš! Odepiš! Ale to napsala ona. Jsi pěkná svině, odepiš! Jo, ona byla menší než já, jsem se jí nebála. Stačí ti? No, ale měla pravdu a velkou. A mě to furt bloudilo hlavou. Ne, to nemůžeš pouštět, tohleto hlavě, to nejde. Počkej, ti to se ti bloudilo hlavou. Ježišmarja. Já se jí furt strašně omlouvala a ona furt, že ho miluje, že to zná každá. A že to je, ježišmarja, a že to, já nevím, posím doma číst. To jsem já a Madar. Madar, to příjmení. Aha. Madar. Jenomže já už na Madara seru. A pak mi to furt šlo tím mozkem, až jsem nakonec dala čipový kopy s někým i. Ty jsi se s ním rozešla? Jo, rozešla jsem se s ním. Počkej. Ale to není konec. K tomu se ještě vrátím. Napsala jsem teda Hance, že jí... Že jí ho přenechám. Ty jsi ale kamarádka, otive. Že jí ho přenecháš. Nebo něco v tom slova smyslu. A ona, snad si ho nenechala kvůli mě. Bla, bla, bla. Znáš ty keci. Ale co jsem měla dělat? V duchu si určitě říkala. Jo, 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 pí. Nebo něco takovýho. Oh my gosh. Pak se mi omluvala za tu první SMS a říkala, že se dobře líbá. To psala ona, pozor. A teďko ta reakce, ta moje reakce, jo? A já si myslím, teda že ne. To tam můžeš dát. No. A kdo to byl, Čip? Čip, no. Tak Čip rej nelíbá, dobře. Počkej, třeba byla chyba ve mně, ale dobrý, aspoň, že to nesvádíš jenom na něj. Ale teď on mě skoro tím jazykem udusil. Ale to nech bejt. Pak byly nějaký nepodstatný zprávy. To už je fuč. Jo, a abys nebyla pozadu za Míšou, tak jsem jí řekla, že nekouřím, takže to říkám aj tobě. Víš, jak hulit možná? Sašo! Co to je? Ale kouřit! Už ne! Alespoň si uvidí, jak mám silnou vůli. A kouří dodnes. Jinak takhle to teď tady vypadá. Se to je strašná pohroma, ale z nějakého důvodu je to pro mě i uklidňující. Strašně. Mám strašně ráda, když je strašný bordel a pomalu se ho začnu zbavovat, organizovat. Nějaká uchylka. Ty máš plojisky, jo, Vicky? No. A tady jsme přesunuli skříň. Seška tam teďka skládá své knížky. Oh. Ještě nic z ruky. Nohy, z karet. To je důvod ještě nic z nohy, prosím vás, jo?
Potřebovala jsem si udělat menší nákup na oběd. Skočila jsem do tady kousek supermarketu, který mají dokonce Vietnamci. A vzhledem k tomu, že jsme půjdeš sapy, tam bylo spousta surovin právě i za sapy, takže pro mě absolutně ideální, navíc se tam dá platit stravenkama. Jako úžasný, vím, kde je udám a nemusím už nepotřebuji ani košík. O to víc, když jsem zjistila, že tam prodávají tenhle ten chleba, co kupuju na košíku zbožňuju za 26 korun, což je ještě mnohem a snad 20 korun levnější než na košíku, samozřejmě, já chápu košík předáží. Mají tam kimči, řasy, kahli pasty, všechno prostě, všechno, co potřebuju. Tak už jsem definitivně přestěhovaná, respektive tohle jsou všechny mé věci, plus teda kočka, která už je roznesená, plus kuchyň, kterou jsem taky rozstřídila, ale tohle je zbytek. Musela jsem to vždycky jako vyhodit z kufru, z tašek, abych si mohla dojít pro další várku, jo, takže proto to tady vypadá, jak to tady vypadá. Omlouvám se za tento pohled, ale chtěla jsem zaznamenat situaci před, abych třeba někdy v budoucnu zaznamenala taky situaci po. Tohle je můj stav mého pokoje momentálně. Mám tu zrcadlo, který jsem tady dostala od Saši. Tohle je gauč a la postel momentálně moje. Tamhle je tady, bylo tady po bývalým spolubydlícím Sašky s tím, že si to od něj odkoupím. A tady to jsem jí vzala něco jako tyč skříňovou, což bude moje skříň momentálně. Zbytek je sem nanošený jakože moje věci. Já nikdy neměla nábytek, teďka budu prozvat nábytek. To by se mi stěhovalo ještě hůř upřímně. Už teďka to bylo oprus teda. A je na čase to přetřídit a vyházet spoustu věcí. Je pravda, že jsem to mohla udělat předtím, ale bylo to docela narychlo. Takže tak. Dobré ráno. Dneska ochutáme konečně čaj z Gruzie. Sypanej. Jsem balína si udělat sypanej čaj strašně dlouho. Ale mám tu konev. Opláchla jsem jí při stěhování, takže už žádný výmluvy. A jdu si vyhledat nějaký ingredience na korejský recepty, respektive na korejský grilování, který bych strašně ráda dělala v rámci oslav svých narozenin na zahradě ve Strubkách. A vzhledem tomu, že dneska odjíždíme, myslím si, že je nejvyšší čas udělat ten research. Já jakoby mám představu, co chci dělat, jenom teďka musím si vypsat suroviny a zjistit, kde je seženu. Jestli je seženu. To voní jak sušený merunky nebo tak něco. A jsou tam asi kytičky, vypadá hezoučky, asi potřebuji dvě ruce, mám takový pocit. Zabarvila se tak jako do růžova. Já jsem si dost vody? Já. Skoro. No, se na to zvědavá. Jinak tohle je současný stav pokoje, trošičku jsem třídila oblečení včera ještě večer, takže jako aspoň částečně se mi uvolnila postel, měla jsem na polovině kde spát, ale furt je tady jako bordel, jako svině. Jediný co to, tak Marie Kondo je stále i v tomto bytě, to znamená, že jsem se to zase přetřídila, tam spodňáry to vám ukázat, nebudu, tak jsem se to zase přetřídila podle toho stylu a je tady strašný bordel. Dneska bych to chtěla trošku tam má Juki se teďka škrabadlo, protože jestli jste viděli, tak jině vyskočit, tak je to kvůli tomu, že tady má škrabadílko, že jo? Dneska tady vidí z ní. Dnešní plán je trošku to tady ještě přetřídit, ale ne asi úplně hodně, protože v neděli jedeme do IKEA koupit nějaký nábytek, který bych kupodivu potřebovala, abych tady dokázala trošičku to věc organizovat. Nemůžu to tady mít po zemích a v krabicích a v taškách. A ráda bych dneska aspoň provizorně zapojila televizi a trošku se zahrála, protože už jsem nehrála, tyjo, skoro týden, od pondělka jsem nehrála a je pátek, jakože vtf, ale stejně, protože já furt nevím, jaký PlayStation dám kam, jaký dám do bioku, jaký dám sem. To jsou problémy prvního světa, co? No, tamhle hry se mi chudě riválej, bordel. To je jak reklama na PS Vitu. To je cute. Jsi cute kotička. Já víc ti spinkáš. Tak jo, to je momentálně stav před odjezdem do Strubek. Tohle to prostě nemám momentálně kam dát. Tam to je kufr zbalený do Strubek. Kromě hromady dalších věcí, co tam odvážím. A zbytek musím přetřídit, až budu mít prostě prostor. Jsme vyrazili na Matildu podívat se na trénink dračích lodí, který jede táta. A vzru mi volá. Stala jsme od táty guláš. Je dobrý? Studený. Namka.